Zdravím vás, přátelé. Právě teď je ideální čas na to nahrát vám další YouTube video na kanál Osvobozená mysl. Dneska to bude o vědomí, bude to o tom, co nás čeká na naší cestě životem a čemu se nevyhneme. A pak to bude o tom, jak tomu dát třeba nějakou strukturu a jak se opravdu posunout výš do těch rovin, kde třeba ten problém, který prožíváme teď, už neexistuje. A už ho nemusíme nikdy opakovat stále dokola. Jako třeba doteď. Čemu se v životě nevyhneme, je růstu a s tím spojenému také opakování se situací, které jsme ještě nezvládli. Co je tady takovým úskalím, tak je to, že ty situace se můžou opakovat ve větší intenzitě, tak, aby jsme si opravdu všimli toho, co ještě nemáme v životě zpracované. Jako například nějaké fyzické bolesti anebo emočně vypjaté vztahy. Jak na pracovišti, tak vztah sám k sobě anebo partnerské vztahy. K tomu, abychom opravdu ty věci zvládli, tak můžeme říct, že ta cesta je pochopení, že ta cesta je zvědomění, že ta cesta je prosvícení toho, co se nám vrací. Krásným vodítkem v těchto situacích jsou pro nás emoce, které nám jasně dávají najevo, na co se máme podívat. A když půjdeme do těchto emocí, tak si můžeme všimnout toho, že k těm emocím máme odpor. Že máme odpor k tomu podívat se na ten skutečný problém. Že bychom museli třeba si přiznat to, že jsme v životě někdy se hněvali. Že jsme v životě někdy pyšní nebo hamižní. Ale když se do toho podíváme a ponoříme, tak to potom můžeme i uzdravovat a opravdu uzdravovat. Za tímto uzdravením není jen absence potom těch negativních emocí, ale je tam s tím, že si to dostatečně zvědomíme, tak je tam i ten potřebný růst na úrovni vědomí a s tím související, když to nazveme, prosvětlenost a velikost a síla naší bytosti, s tím spojená také radost, blaženost, klid a tak dál. V neposlední řadě teda i přítomnost, protože když si uzdravíte věci, které vás tahají dolů, tak potom přirozeně se vám otevírá ten stav bytí. Takže i toto je cesta k takovému přirozenému stavu bytí a k opravdové pohodě. Často nám stačí, když ty věci si uvědomíme. Není to na té úrovni, že si řeknu, jo, vím o tom, že mě bolí v zádech, jo, vím o tom, že jsem teďka křičel. To je opravdu málo. Je potřeba si vzít tu konkrétní situaci a opravdu se do toho ponořit. Jo, ponořit se a častým jevem toho zvědomění je, třeba u mě to bylo a i je, zívání. Jo, že když zívám, tak se mě něco odchází. Můžete samozřejmě cítit i fyzický projev, jo, že cítíte, že ta emoce opravdu tam je uvnitř a že se třeba opravdu rozpouští a opouští vaši bytost. Tady je důležité zmínit, že některé věci jsou takzvaného sekundárního charakteru a neznamenají pravou příčinu toho, že se tak cítíme. Což znamená, když budete vědět o tom, že třeba křičíte na partnera a dostatečně si zvědomíte to, že opravdu křičíte na partnera,
tak to není ten důvod, proč na něj křičíte. Což znamená, že se jedná o nějaký, jako, nějakou sekundární záležitost. K tomu, aby jsme zjistili pravou příčinu, tak je opravdu potřeba se hodně ponořit do nitra, aby tou pozorností se to začalo zvědomovat a uvolňovat. To je jedna cesta. Druhá cesta je při terapii, kdy opravdu jdeme přímo do těchto příčin, traumat, které mohly být v tomto jiném našem prožívání. A jsou s tím takové zkušenosti, že opravdu si toho člověk potom zbaví a už to nemusí opakovat a prožívat stále dokola. A můžeme se na své nitro opravdu spolehnout, že tuto situaci zaznamenalo naše nitro a že opravdu nám tu situaci i nabídne k tomu, aby jsme ji prošli a rozpustili, dostatečně zvědoměli a stoupli na úrovni vědomí. Tohle je opravdu růst, kterýmu se nevyhneme. Není možné situaci vyřešit nějakou domluvou nebo tím, že se někde jako přestěhujeme nebo že toho partnera vyměníme. Vždycky nás to potká znovu, než opravdu dojde k úplnému zvědomění a uvolnění si tady tohodle. Což je zajímavý proces, protože tento proces přináší potom váš největší potenciál. Což znamená, dá se říct, že pokud máte traumata, v souvislosti s tím, že máte emoce, které jsou pro vás nekomfortní, toxické, negativní, tak je to skvělá zpráva, protože za těmato emocema máte schovanou svoji sílu, vitalitu a takový nový potenciál života. Takže je dobré tato traumata zkoumat a opravdu si to psát, vzít si papír, tušku, svůj deníček, seznam mých traumat, respektive seznam mých potenciálů. A tak jako máme třeba, víme o tom, že jsou ty smrtelné hříchy, že je 7 smrtelných hříchů, tak bych řekl, že tady v tom právě je ten největší potenciál skrytý. A já jsem si teda tady napsal, abych nějaký nevynechal. Takže je dobré si jít klidně po tomhle, abyste měli nějakou strukturu toho, kde se nacházíte. Protože vy už můžete mít něco zvědoměné a něco ne. Ještě jinak to řeknu. Neznamená to, že když uděláte nějaký skok na úrovni vědomí, že jste si zvědoměli úplně všechno. To by se vaše bytost rozpadla, vypařila a zbyl by tady jenom masný flek. Berte to, že to je milost toho, že to přichází postupně. A neznamená, že když už jste třeba vědomí, že máte úplně všechno vyřešené, jo, že třeba žijete v přítomnosti, tak si říkáte, tak to už je všechno, to je v pohodě. Ne, tohle je jenom první krok do toho nového života, kde vás potom čekají neuvěřitelné záležitosti. Jako třeba telepatie, obrovská intuice, komunikace mezi úrovněmi, mezi dimenzionálními úrovněmi a tak dál. Takže potom jasně třeba víte, že jste duchem v těle, ale vy si to nemyslíte, vy to opravdu víte, opravdu jste třeba toto zažili a nikdo vám to nikdy nevymluví a nevezme. Takže ten potenciál tam je a berte to jako, že vědomý život je takovým odrazovým můstkem do dalších úrovní bytí a žití. A že to tímto určitě nekončí. K tomu potenciálu ještě. Můžete si sami pro sebe udělat ten prostor a říct si tu jedničku, což je ten hněv, kdy, v jakých situacích jsem prožíval hněv, co mi vadí. Ten hněv většinou má souvislost se zrozením. Jo? Že já, když jsem šel do toho hněvu, tak jsem zjistil, že jsem vlastně se nechtěl vůbec narodit, že mi tam bylo tak krásně v tom bříšku a teploučko a teďka mě něco táhlo ven z mýho komfortu a to přinášelo moji zlost. Takže ta příčina nebyla v tom, že mě naštve někdo na křižovatce, ale třeba v tomto.
jo? V porodním, řekněme, traumatu. A nestydíme se to klidně nazývat traumatem, je to úplně jedno, jo? Jak to nazvete. Pro tuto chvíli to nazýváme traumatem. A říci, kdy prožívám tuto zlost a jít do toho a tento pocit v sobě zvědomovat a přijímat. Zvědomovat, přijímat. Jo? Je potřeba, aby tam vždycky docházelo k tomu aha, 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 aha. Jo? Toto je takový postup pro domácí uzdravování, když to řeknu. Nicméně zase je potřeba, pokud byste do toho chtěli jít napřímo a opravdu bez kompromisu, tak je potřeba se tím nechat provést. Jo? Rád se sám nechávám provést svými tématy, respektive svými potenciály, když cítím nějakou takovou emoci, tak ji neignoruju, ale řeknu si, jo, perfektní, do toho můžu jít, je tam schovaný potenciál, ještě tady nejsem úplně svobodný, jo, můžu se vydat touto cestou a jsem zvědavý, co tam na mě čeká. A pokaždé se člověk cítí ještě větší, ještě takový jako světelnější a jasně víte, že jste stoupli na úrovni vědomí. Takže tento postup je takový pro domácí samouky, funkční, řeknu, s 50%. Střílím od pasu, ale tam někde. I toto vás ale určitě nějak částečně osvobodí a budete cítit úlevu. Takže hněv. Navnímáte si ho, přijímáte tuto emoci, uvědomujete si situace, kdy jste v životě prožívali hněv. A postupně to z vás začne odcházet. Stoupáte na úrovni vědomí, stáváte se světelnějšími. Neuvěřitelně je to pro vás uzdravující záležitost. Pokud projdete toto téma, budete cítit, že to je v pořádku, můžete jít na téma druhé. Tady máme hamižnost. A ta hamižnost je spojená právě s naším třeba mužstvím, ženstvím, jo. A tady s těma to oblastma. Takže když chcete jenom pro sebe věci, tak ještě to není úplně dospělé. A kolem 30. roku, co jsem tak vypozoroval, většinou bývá takový to, že člověk už chce více dávat, než brát. Jo? Takže si říct, v jakých situacích se cítím hamižný. Jo? A zase jít do toho pocitu a nechat ten pocit rozpouštět, a on se jako zvědomuje. Budete cítit, že to je něco jiného, než když si to jen myslíte, že se to ve vás opravdu děje, že tento pocit začne z vás odcházet tím, že ho přijímáte a uvědomujete si ty situace a ty souvislosti vám tam budou chodit. Jo? Aha, to byla takováhle záležitost, kde jsem se choval takto, ten člověk se cítil takto. Tohle všechno je zvědomování a budete cítit, že se to tím zvědomováním uvolňuje a posunujete se výš. To má nevyčíslitelnou hodnotu pro vás i pro lidstvo samo. Pak tady máme chtíč. To je v souvislosti s tím, kdy jsme se cítíme nekompletní a chceme, aby někdo uspokojil ty naše potřeby zvenčí. Jo? Takže jsme v tom takový jako neukáznění, jo? Tady v této oblasti. V té oblasti chtíčí. Takže zase, když jsem prožíval ten chtíč, přiznávat si to, jo, zvědomovat si tyto situace. Dál tady máme lenost. Tady ta lenost patří do toho, že chceme, aby ten partner, jo, zase uspokojil naše potřeby a okolí uspokojilo naše potřeby. Se cítíme nedostateční, nekompletní. Jo. Takže zase, kdy pociťuju tyto emoce, které s tím souvisí. Zase uvolňovat, pročišťovat, zvědomovat. Závist. Závist je skvělá v tom, že na nás tlačí, že aby jsme dosáhli něčeho, čeho dosáhli třeba ostatní. Jo, to je skvělý, ten má nový auto, to chci taky. Jo? Tamten má tohle, to chci taky. Takže ona je pro nás takovým jako nezdravým motorem k tomu, aby jsme něčeho dosáhli. Ale byť dosáhneme ve vnějším světě čehokoliv, tak stejně neuspokojíme ten vnitřní pocit, protože je potřeba se s ním konfrontovat, jakoby ho přerůst tím, že ho zase přijímáme a zvědomujeme si tyto situace s tím spojené.
jsme posedli výsledky, aby jsme byli první, nejlepší ve všem, buď to my, anebo tak tlačíme naše děti, jo? Že ten náš syn bude nejlepší v této disciplíně, naše dcera bude nejlepší v přírodovědě, v hudebce i v tělocviku a v partnerství těž. Pak je tady obžerství, nějaká nestřídmost, jo? Takže zase často jsou to takové ty pocity, kdy máme strach z toho, že budeme mít hlad a chceme tuto zase nějakou v sobě nedostatečnost zaplácnout tímto. Jo? Že třeba hodně člověk pije nebo jí, jo? Takže to má vlastně se říká často, že, jo? Že to je emoční záležitost a není to opravdový pocit hladu. Takže zase, kdy jsem cítil obžerství, tuto nestřídmost. Jo? Pak je to pýcha a pýcha je taková arogance, je to prosazování, vůbec neochota přiznat chybu. S pýchou jsou spojené i nedokončené projekty a obrovský strach ze smrti. Jo? Tak proto jsme pyšní. Takže zase si říct, kdy jsem pyšný, v jakých situacích, přijímat tuto emoci, zvědomovat si to, tím pádem dochází k tomu rozpouštění a osvobození se tady od toho. Ještě jednou tady opakuju, nemusíte to tímto způsobem, jako můžete, ale nemusíte. Z pravidla, z vlastní zkušenosti můžu říct, že je potřeba do toho jít opravdu přímo a bude tam několik věcí na sobě v takovým řetězi a že prostě když se to projde, někdo vás tím provede, tak to má ten větší efekt. Jo? Ale pokud nechcete využít někoho, kdo vás tím provede, tak to můžete dělat sami a i tak se vám uleví. Ale nejsem si jistý, že úplně dostatečně, proto to tady nemůžu to slíbit. Jo? Říkám, za mě je lepší i pro mě, když mě někdo provede tímto pocitem, tak i hned potom cítím vitalitu, uvolnění, opravdovou svobodu a růst na úrovni vědomí. Je to neuvěřitelný pocit, když to rozpustíte a zbavíte se toho. Jo? A to se nedá slovy vůbec popsat. Na závěr mám potom, přichází ty hodnoty zase, které tam byly. Takže tam budou hodnoty, které jsem si zase tady vypsal, abych na to nezapomněl, ale budete cítit štědrost. Budete cítit takovou nevinnost. Budete cítit pravou hojnost, mír, smířivost, pokoru a odvahu třeba. Opravdu jsou toto velice krásné pomůcky, když můžeme jít třeba touto cestou sami k sobě. Váš vnitřní svět se pro vás začne stávat tím důležitějším než ten venkovní, protože opravdu zjistíte, že jak uvnitř, tak navenek a že ty problémy, které jste měli doteď, zmizely a posouváte se do úrovní, o kterých jste neměli ani potuchy a budou vás neuvěřitelně fascinovat a stanou se krásným dobrodružstvím. Mějte se krásně, přátelé, můžete navštívit web, požádat tam o odběr novinek nebo dát komentář tomuto videu, like, jak chcete. A mějte se krásně.